Budeme to dělat tak, že bude jeden vždycky, víš, já to nepřenechám spoložit, víš, ten telefon. Jo. Já kážu, nahrávám, já nahrávám. Takže víš, nechci to nechat lidi položeně tak. Slava Bohu. Ježíš tu nekává, Salviro Rai, Salviro de Aleluja. Outro paz a cada Ježíš tu nekává, Salviro Rai, Salviro de Outro paz a cada de tua vida ele está a ti sasar vazima era tua vida Pokoj vám a milost našeho Pána Ježíše Krista s vámi všemi. De mentiras miro de Ježíš tu me calma, Salviro Rai, Salviro de lo trovas a calmar tu premar. Ježíš tu me calma, Salviro Rai, Salviro de lo trovas a calmar tu premar. Kude tu m'ammire il estar ad agire sassar basema mira tu batire tu trovar de bandidos miro de Kude tu m'ammire il estar ad agire sassar basema era tu batire tu trovar de bandidos miro de Kude tu m'ammire il estar ad agire sassar basema. Sláva Bohu, ať je vyvýšeno jméno Ježíše Krista na slavu Boha Otce. Volej na Pána Ježíše Krista, dokud slyšíš jeho hlas, on tluče na tvoje srdce, otevři svoje srdce Bohu, otevři svoje srdce Pánu Ježíši Kristu. On tě chce zachránit, chce tě spasit, chce tě uzdravit, chce ti dát nové srdce. Déma nebo jilo, volej na Pána, déma nebo jilo, Bože, dej mi nové srdce, uzdrav mě, sasťanman, dej mi nové srdce, uzdrav mě. Bože, bez tebe jsem ztracen, bez tebe jsem zkažený, Bože, bez tebe nemůžu žít, Bože, ty vidíš moje srdce.
Všichni jsme zřešili, všichni jsme se odvrátili od Boha. Potřebujeme nebo jílo, potřebujeme nové srdce. A Bůh ti chce dát nové srdce. Chce ti dát nové srdce, které miluje, které žehná, které odpouští. Obrát se k Bohu. Není to o kostelích, není to o lidech, je to o Ježíši Kristu. Za nás nezemřel žádný kazatel. Za nás zemřel Ježíš Kristus. On tě volá, následuj mě, následuj Ježíše Krista. Není to o kostelích, není to o sochách, o papeži, je to o Ježíši Kristu. Ty sám se musíš rozhodnout, musíš se odvrátit od hříchu, musíš se odvrátit od starého života. Odezdej svůj život Ježíši Kristu. On ti dá smysl života, on tě naplní svojí láskou. Nebyl jsi stvořen pro pomíjivé věci, byl jsi stvořen, abys měl věčný život. Ježíš Kristus je víc než drogy, Ježíš Kristus je víc než alkohol. Ježíš Kristus dal svůj život za tebe, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl věčný život. Bo odel anche camera su svetlo svoj, pescare jekore čas vinja, ho sako kupača na delestete na me. Napuj tvůj mikrofon, se vyběl. Nevím, co je s tím mikrofonem. Aha, bratře, to tam nepasuje. Ne, tady. A jo, vedl, jo. Hej, Raz, dva. hej. Slava Bohu. Slava Bohu. Slava Bohu. Tu džanes miroilo. Bůh tě zná, Bůh vidí tvoje srdce. On tě chce uzdravit, chce tě požehnat. Chce ti dát nové srdce. Abys už nežil pro hřích, abys už nežil sám pro sebe, abys nebyl sám svým Bohem, svým Pánem. Odezdej svůj život Ježíši Kristu. Je to o něm. Nic není víc než Boží láska. Bůh zjevil svoji lásku, když dal svého syna. Bo odel anche camera su svetlo svoj pescare jekore čas dinja, ho sakouko pačal andre lestete na mere, ale lesl večný život. On ti dá věčný život. Otevři svoje srdce pro Pána. On ti dá smysl života. Hledejte nejprve království Boží a jeho spravedlnost a vše ostatní vám bude přidáno. Hledej Boží vůli, vzdej se hříchu, vzdej se vlastní slávy, vzdej se pýchy. On tě požehná, on ti dá nové srdce, dá ti smysl života, naplní tě láskou, chce uzdravit tvoji rodinu, chce uzdravit tvoje srdce, chce tě požehnat. Ježíš Kristus je cesta, pravda a život. On je ta jediná cesta k Bohu Otci. Není to o nás, není to o kostelích, je to o Bohu. Jednou všichni zemřeme, ale co bude s tebou, když naposledy vydechneš? Co bude s tebou? V ten poslední den po smrti už nemůžeš nic změnit. Po smrti už nemůžeš nic změnit. Proto písmo říká, dnes, dokud slyšíte jeho hlas, volejte na něho. Otevřete své srdce. Otevřete své srdce pro Pána. Rozhodni se pro život, pro věčný život. Smrt je tady kvůli hříchu. My jsme se vzpouřili vůči Bohu. Ale Bůh se chce zmířit. Ježíš Kristus je ta oběť smíření. Byla vylita jeho drahocenná krev. Krev Ježíše Krista je ta krev smíření. Bůh Otec soudil hříchy světa. Soudil svého syna za tvoje a za mé hříchy. Soudil svého jediného syna. Ježíš Kristus trpěl za naše hříchy, trpěl za tvé a naše hříchy, abys mohl mít odpuštěný hříchy. On trpěl, aby ti Bůh, Otec, mohl odpustit. On trpěl za nás. Ježíš Kristus nesl všechna prokletí, nesl soud za hříchy světa, aby jsme mohli mít odpuštěné hříchy. A evangelium je dobrá zpráva, že můžeme uniknout Božímu hněvu, můžeme uniknout trestu. Protože jestli zemřeš bez Ježíše Krista, budeš souzen za všechny hříchy, které jsi spáchal.
ale môžeš uniknúť, proto je evangelium dobrá správa, môžeš uniknúť Božímu soudu. A nech sa usvedčiť Bohem. Ty víš, co má v srdci, Bůh ti to ukáže. Bůh ti ukáže problém tvojho srdce. A Bůh ti neukáže jen tvoje srdce, on ti dá i řešení. On ti chce odpustit. Chce ti dát nové srdce. Bůh ti chce dát nové srdce. A nový život. Aby si žil na věky. Byl si stvořen, abys měl věčný život. Abys žil na věky. Pro něho. Aby si byl na věky v jeho přítomnosti. A na věky byl naplněn láskou, pokojem. Naše srdce je prázdné bez Boha. Nic nenaplní naše srdce, jedině Boží láska. Tenhle svět ti dává pomíjivé věci. Ten svět a ďábel ti dá věci, které jsou jen dočasné. Můžeš mít dočasný požitek hříchu. Můžeš vyzkoušet všechno, co dává tenhle svět, ale nebudeš mít ten trvalý pokoj, nebudeš mít tu pravou lásku, ten pravý pokoj. Budeš mít ještě větší depresi, větší prázdnotu. Protože nebyl si stvořen pro hřích, nebyl si stvořen pro pomíjivé věci, nebyl si stvořen pro alkohol, pro drogy, pro sexuální hříchy. Byl si stvořen, aby si žil na věky se svatým Bohem a měl tu pravou lásku v srdci. A Bůh soudil všechny hříchy světa a čeká na tebe. Můžeš začít odznova, jedno, jaké hříchy si spáchal, to jedno, jestli cokoliv si udělal. Bůh je připraven ti odpustit a dát ti nový život, nové srdce. Dnes, jak slyšíte jeho hlas, odezdejte svůj život Pánu Ježíši Kristu. Bůh vám žehnej. Amen. Pokoj vám a milost našeho Pána Ježíše Krista s vámi všemi, kdo slyší a kdo vidí. Kolik z vás dneska navenek se tváří šťastně, že jsou spokojení s tím, co mají, ale uvnitř jsou prázdní, depresí, nenávistí, ve smutku a další věci. Dneska člověk se může tvářit navenek, že je všechno OK, že je všechno v pohodě, ale uvnitř je prázdnej, sám, v samotě a hledá únik od reality, utíká od reality do různých drog, do alkoholu, do pervertinu, do všeho možného, aby prostě utekl před tím, co ho sužuje. Proč vám to říkám, nebo jsem byl jedním z vás? Já jsem byl jeden z nejhorších lidí, co mohl být. Jeden z nejhorších hříšníků, co mohlo být. Byl jsem tak zlý, odporný člověk, že lidi mě samotně nazývali tím odporným ďáblem mě nazývali. Tak zlej jsem byl. Hřešil jsem o 106. Myslel jsem si, že frajeřina světa, bitky, mariben, ty věci, alkohol, zlata, že to je všechno. Ale zjistil jsem jednu věc, že je to zbytečnost a že je to marnost. Protože ačkoliv jsem získal všechno, co s tím v tomto světě, ať už jsem měl slávu, ať už jsem měl peníze, ať jsem měl cokoliv, nebyl jsem šťastný, byl jsem prázdný, byl jsem v depresi, byl jsem ve špatných věcech, ubližovalo by to i mému okolí. Chtěl jsem milovat, ale nešlo to. Víte, dneska to je ve světě tak, že dneska miluješ, ale zítra si nenáviděl. Dneska miluješ a zítra nenávidíš, to není opravdová láska z Boha. A já jsem takto řešil dál, bratři, sestry, a vlastně dovedlo mi to až před smrt, protože Pán Ježíš Kristus říká, odplata za hřích je smrt. Já jsem o tom slyšel, říkal jsem si, jo, dobrý, jo, OK. Myslel jsem si, že mi to bude procházet. Procházelo mi to, ale do určité doby mi Bůh řekl dost. Padl jsem tak na dno, že jsem neviděl, kudy kam. Nepomohl mi alkohol, nepomohla mi tráva, nepomohly mi drogy, nepomohlo mi nic z toho, co jsem získal po světě. A přišla mi smrt. Málem jsem zemřel. A Pán Ježíš Kristus říká, dokoliv by si chtěl zachránit život, ten ho ztratí. Ale dokoliv by ho ztratil pro mě a pro evangelium, ten nalezne. Já jsem slýchal o Bohu, o Pánu Ježíši Kristu už od dětství. Tam jsem chodil do sboru, jsem z rodiny katolíků, takže jako slýchal jsem něco, ale sám jsem vztah s Bohem neměl, neznal jsem Pána Ježíše Kristu. A toto chce Pán. No a jak jsem řešil dál a dál, tak jsem padl na dno, až mi přišla ta smrt. Začal jsem volat Bohu, Pánu Ježíši Kristu, řekl jsem, Bože, já věřím, že jsi přišel na tento svět, že jsi vzal moje hříchy na sebe, že tě přibili na kříž a že po třech dnech jsem byl zkříšen a vyvýšen po Boží pravici. A proto tě přijímám a rozhoduji se pro tebe. Odezdávám ti celé své srdce, svůj život. Všim, co jsem, prosím, baby, odsuď mi.
odpouštím všem, kteří se proti mě provinili. V tu chvíli mě Bůh vyslyšel a uzdravil. Z těch věcí, ve kterých jsem byl svázaný. 5 let jsem v kuse pil, nemohl jsem odejít z toho ven, když jsem byl alkoholik, utíkal jsem před realitou, nemohl jsem jít z toho ven. V tu chvíli to Pán vzal, jsem z toho volný. A tak ti chci říct, jestli nedáš cestu ven, říkáš si, že už není naděje, že už není světlo, že jsi zbludila, že jsi v temnotě tma, že už není cesty ven, tak je to lež. Je tady cesta, je tady světlo. Tma jej nepohltila. A tím světlem je Pán Ježíš Kristus. Ať si kde jedno, kdo jsi, je mi jedno, za jakého jsi postavení, tak stejně potřebuješ Boží odpuštění Pána Ježíše Krista, tak jako já. Bůh tě miluje, Pán Ježíš Kristus, ale ne lásku, co ti dala tento svět. Že dneska miluješ a zítra si nenáviděla. Že dneska miluješ a zítra nenávidíš. Miluje tě láskou, když pocítíš tu lásku, když nechceš odejít. Věřím tomu, že každý z nás touží být milovan, touží po lásce, ale opravdové lásce, takové, jaké je. Člověk dneska ti tu lásku dá, ale zítra tě zradí. Ale Bůh, Pán Ježíš Kristus, dává lásku, která je věčná, která trvá na věky. Že když my jsme nevěrní, on zůstává věrný. Člověk ti nabídne určité věci, které ti ještě vlastně pošlou na to horší místo. Daj ti kudy dozad, do srdce, zradí tě. Ale Bůh, Pán Ježíš Kristus, ti nabízí úplně něco jiného. Život věčný, svobodu. Nabízí ti konečnou, upřímnou lásku, radost, pokoj. Ne navenek, protože navenek si člověk může dát spoustu masek, ale uvnitř je svázaný v bolesti, v depresích, v úzkosti, v samotě, nenávistě a dalších věcech. To není od Boha milovaný. Bůh, Pán Ježíš Kristus, vám nabízí úplně něco jiného. Svobodu a lásku, pokoj, život věčný. Ale je to o nás, o každém z nás, o člověku. Jak se rozhodne prožít tento život s kým a kde, nebo ti tady potom ještě soud po tomto životě. A jsou jenom 2 místa. Život věčný s Bohem, s Pánem Ježíšem Kristem, kde nebude pláč ani skřípení zubů, kde nebude smrt, nemoc, nic. A pak to místo, kam jde Satan, jeho démoni a padlí anděle, což je ohnivé jezero. Ale člověk nebyl stvořen proto, aby šel tam. Ale na základě lidské neposlušnosti, na základě hříchu, člověk byl odloučen od Boha. Ale proto přišel Pán Ježíš Kristus, aby nás smířil s Bohem. Odtud kámen. Ale je to o tobě, jestli se rozhodneš, anebo ne. Protože svět tě nezachrání. Žádná droga ti nedá to, po čem ty toužíš. Je to vlastně jenom taková věc, která tě sváže a ty tomu otročíš. Klaní se droze a ta se stane tvým pánem. Já sám jsem byl alkoholik, jsem tam supetoval, jsem tam trával, že vím, o čem mluvím. Myslel jsem si, že baripen a tyhle ty věci, že to je frajeřina. Není to nic. Je to zbytečnost. Víš, když jsi bohatý, ne když máš majetky, ale když máš Ježíše Krista. Pokud nemáš Ježíše Krista, jsi chudý a jsi nahej. Protože to sebou si nevezmeš ani do pekla, ani do nebe. Nevezme si sebou auta, ani drahé šperky. Nevezme si to nikam, to tady schoří. Pán Ježíš Kristus říká, nebe a země pominou, má slova nepominou. Jeho slova jsou život, ten nabízí každému z vás, neboť vás miluje. Ale dneska lidi se nad jménem Ježíš Kristus pourážejí, jako by jim něco udělal. Přitom Ježíš Kristus přišel za tebe a za mě na kříž, upocejde s křížem a vymýšlet, nabízí nám život věčný. Aby jsme měli život a lásku. Protože dneska lidi radši hledají tu tmu, protože jejich skutky byly zlé, ale Pán nám nabízí něco jiného. Lásku, svobodu. Opravdovou svobodu, lásku. Že i kdyby se kolem tebe dělo cokoliv, tak ty máš pokoj. Nabízí ti uzdravení. Uzdravení, opravdové uzdravení, že když doktor ti řekne, tobě už není šance, tak mu řekne, ale je, já mám poslední slovo. Řeknu vám menší svědectví. Moje neteř byla na Áru v Rakousku, miminko, mohlo být měsíc, 2 měsíce, tak nějak mohlo být. Byla tak nemocná, čalu, prostě novorozeně, že neměla orgány vyvinutý pořádně toto, protože to bylo miminko. Byla na Áru, byl tam nějaký vír, který zabíjel ty miminka. Za tu moji neteř říkali přístroje na Áru za miminko. Doktoři nedávali moc šance tomu dítěti na uzdravení. Přišel jsem na zem, na kolena, padl jsem a modlil jsem se k Bohu, k Pánu Ježíši Kristu, aby moji sestře na svědectví, aby ji uzdravil tu malou. Aby moje sestra pochopila, že Pán Ježíš Kristus je, že říká, já jsem cesta, já jsem pravda, já jsem život. Že není žádné jiného jména než Ježíš Kristus. Tak to jsem se modlil
Prosil jsem Boha, Pána Ježíše Krista, aby uzdravil tu malou, kde doktoři už nedávali šanci, že malá prostě nepřežije. Miminko, za ní dýchali, ještě jednou říkám, přístroje za její plíce. Modlil jsem se k Bohu, Pánu Ježíši Kristu, víte, co se stalo? Ona byla uzdravená. Doktoři nechápali, jak je to možné. Chtěli udělat až diplom a malá doma zdravá a silná. A tak ti chci říct, pokud ti člověk odepisuje, pokud máš nějakou nemoc, kde lékař ti řekne, už není východisko, tak to není pravda. Neboť Bůh má poslední slovo. Ale čeká na tebe, až se rozhodneš a půjdeš k němu. On tě chce uzdravit, náš Pán Ježíš Kristus, očistit a dát ti do slávy svého syna. Nabízí ti to, co ti svět nemůže nabídnout. Ale je to o tvém rozhodnutí, kde chceš strávit věčnost. Víš, můžeš se smát mě, můžeš nám nadávat, můžeš nás proklínat, flusat na nás, co chceš, i přesto tě miluji. Přesto tě miluji. A Pán tě miluje ještě víc. My jsme se nepřišli proto, aby jsme tady ze sebe něco dělali. Ale přišli jsme vám říct tu dobrou zprávu, že tady je někdo, kdo vás miluje takový, jaký jste a nabízí vám život věčný. Že nemusíte zemřít ve svých hříších. Neboť i já jsem byl hříšník a byl jsem zlej, odporný, hříšný člověk. Ale Bůh, Pán Ježíš Kristus, nade mnou slitoval. A takto se chce dnes slitovat nad vámi. Proto kdo má uši slyš a kdo má oči viď. Nezatvrzuj dnes své srdce, když slyšíš hlas Boží. Pokud zasahuje tvé srdce, nezatvrzuj tvé srdce. Nebo dneska to může být třeba na posledce, to uslyšíš a zítra už nemusí být. Což fakt ty víš, jestli se zítra probudíš, člověče, máš tu jistotu, že zítra vstaneš? Víš to? Nevíš, ani já to nevím. Je to z Boží milosti. Protože když tě Bůh volá k sobě, chce tě zachránit, osvobodit. Ze závislosti, z drog, z alkoholu, ze všeho. Volej k němu. Ne k člověku, ale k Bohu Pánu Ježíši Kristu. Stačí, když budeš volat z upřímného srdce a slušet k Bohu Pánu Ježíši Kristu. Nemusíš otročit ničem, můžeš být svobodný. Dneska si to dáš, ale zítra už to potřebuješ. A pak už to není cesty ven. Přichází člověk o rodinu, přichází o život, končí ve vězení. Je to špatné a špatné a špatné. Já sám jsem to žil. Ale z Boží milosti... Řekni, že máme Bible zdarma. Z Boží milosti se Bůh nade mnou slitoval a pokořil jsem se před Bohem, před Pánem Ježíšem Kristem. A Pán mě ze všeho zachránil, vysvobodil mě ze všeho. A tak chce dneska osvobodit tebe, nebo tě miluje. Kdokoliv bude chtít, máme tady slovo Boží Bibli. Pokud opravdu hledáš cestu ven, hledáš prostě ten život a pravdu, to je Pán Ježíš Kristus. Amen. Sláva Bohu. Sláva Bohu, nečekej, nevíš, který den bude ten poslední. Můžeš mít různé plány, ale písmo říká, že nevíte, co bude zítra s vaším životem. Písmo říká, že váš život je jako pára, ukáže se na chvilku a pak vyzne. Obrát se k Bohu, když tě Bůh volá. Bůh se chce smířit. Ježíš Kristus je ta oběť smíření. Smíř se s Bohem skrze jeho syna. Smíř se s Bohem skrze krev Ježíše Krista. Krev Ježíše Krista vytekla za naše hříchy. Jeho krev je ta krev smíření. Jeho krví můžeš mít odpuštěné hříchy. Obrát se. Bůh ti chce dát nové srdce, nový život. Ježíš Kristus je ta cesta, pravda a život. On je cesta k Bohu Otci. Otevři svoje srdce. Dnes, když slyšíte jeho hlas, obraťte se k Bohu. Zanech starý způsob života. Bůh je připraven ti všechno odpustit, ale musíš se odvrátit, musíš se činit pokání, musíš se pokořit před Bohem. Přiznat si svoji hříšnost, že ano, Bože, hřešil jsem svázaný, Bože, pomoz mi. Sláva Bohu. Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl věčný život. Po odel avke kamala so svetos, voi pesche recore čas dňa, oj sako kupačelan dresnete na merel, ale les o večno živipen. Takže obráť se. Ježíš Kristus zemřel za tvoje hříchy.
Ježíš Kristus zemřel, trpěl na kříži, abys mohl mít odpuštěné hříchy. Obrať se k Bohu. Obrať se k Bohu. Volej na něho. Volej na Pána. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Kolik z vás dneska hledá cestu ven? Hledá cestu ven a neví jak. Chci ti říct jenom jednu věc, svou cestou je Pán Ježíš Kristus. Když z celého srdce, celé duše začneš na něj volat, tak on tě navede, jak z toho ven. Neboť on je cesta, pravda, život. Pán Ježíš Kristus. Buď tě miluje. Miluje tě takovým způsobem, kde ty nedokážeš pochopit ani uchopit. Jenom je o tvém srdci, jak se rozhodneš. A víš proč? Nebo je to z Boží milosti. Nikdo jsme si to nezasloužili. A já už vůbec ne, nikdo. Já jsem byl nejhorší, nejzlejší člověk, co mohl být, tak jsem se nazýval. Ale Bůh se přede mnou nade mnou slitoval. Když jsem málem zemřel a odvrátil jsem se k Bohu, Pánu Ježíši Kristu, podívejte se zde. Žiju a svědčím vám o něm. Že on je živý, on není mrtvý. On není na kostele, on není v kostele na jakým kříži, jako nějaká modla. On je živý Bůh. A čeká na každého z vás, až se k němu obrátíte, začnete na něj volat. Bůh vás miluje všechny bez rozdílu. Všechny bez rozdílu. Dneska člověk tady je, zítra tady není. Ale je důležité, jak se rozhodneš. Jestli žít život s Bohem, s Pánem Ježíšem Kristem, nebo ne. Protože já jsem žil život ve světě, kde je baritem, pícha, sláva, alkohol, drogy, hrál jsem s kapelou. My vám předáme, musíme ještě kázat. Nic z toho, nic z toho, milovaní. Holky jsem střídal, byl jsem, jak říká svět, bombín, had Rico, poslouchal jsem písničky, repy, tyhle ty věci. A víte co? Přivedlo mě to do dalších hříchů, do dalších věcí, až mi to zotročilo. A jsem málem zemřel. Neboť odplata za hřích je smrt. Ale proto Bůh se slitoval a smiloval, Bůh miloval tak svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo věří, nezahynul, nebo tento Pán Ježíš Kristus přišel na tento svět, který byl bez viny. A za tyto všechny hříchy tvoje, moje a toto světa na sebe, aby my jsme teď, když se oddáme jemu, mohli mít život věčný, žít život s Bohem. Už nebýt v závislosti v drogách, v alkoholu, v prostituci a v dalších věcech, ale ve svobodě a v lásce. Kolik z vás toužil po opravdové lásce, po svobodě? Kolik z vás je tady na tomto místě svobodný? Kolik z vás tady je opravdu v lásce? Kolik z vás? Nám se smát můžete. My jsme lidi jako vy, ale Bůh vás miluje a my vás milujeme také. A já věřím, že to slovo se vás dotýká. Některý z vás ano. A pokud se ti dotýká to slovo Boží, nezvolej na živého Boha Pána Ježíše Krista. Nebo ti nabízí záchrannou ruku, ten záchranný člun, ty se topíš a on ti nabízí ten člun, jak z toho ven. Mě ho nabídl. Já jsem ho odmítal 5 let a jsem málem zemřel. Nedělej stejnou chybu. 5 let jsem ho odmítal, když na mě volal. 5 let. Až mě to přivedlo před smrt. Dával jsem mi poznat, ať už takto přes hlasatele, tak jak stojím teďko tady já, tak jsem se smál těm lidem, vyhýbal jsem se jim. Tak stejně jsem to dělal jak vy. A z Boží milosti jsem pochopil, že to byl Boží hlas, který ke mně mluvil. A pokud to mi mluví dnes Boží hlas, nezatvrzuj své srdce. Neboť on ví, kde jsi. Jakým je stav tvé srdce, kde se nachází, co tě bolí, co tě tíží. Ale uvědom si, že jsi hříšný a že potřebuješ Boží odpuštění. Bez toho to nejde. Neklam se, nestačí chodit do sboru, do církve, do kostela a žít stejný život. Bůh je všude přítomný a miluje tě. Pokud jsi rozhodl začít život s Bohem, s Pánem Ježíšem Kristem, můžeš opakovat po mně, a jestli ne, můžeš to říct třeba doma nebo někde, že se rozhoduješ už nežít život bez Boha, ale teď chci začít žít život s Bohem. Stačí, když řekneš takto. Třeba, Bože, Pane Ježíši Kriste, já si uvědomuji, že jsem zhřešil, že jsem zhřešila, že jsem zhřešil. Prosím tě o odpuštění, neboť i já odpouštím všem, prosím, odpust mi. Já věřím, že jsi přišel na tento svět, že jsi vzal hříchy moje a hříchy tohoto světa na sebe, že tě přibyli na kříž za mne,
že po 3 dny jsi byl zkříšen a vyvýšen po Boží pravici. Já v to věřím a proto se rozhoduji teď pro tebe. Už nechci žít život tak, jak jsem žil já sám, ale chci žít život s tebou. Vstup prosím do mého života, vstup prosím do mého srdce, vstup prosím, otevírám ti dveře. Už ne jak chci já, ale jak chceš ty. Veď mě, naveď mě na svou cestu, Pane Ježíši Kriste, já už bez tebe nemůžu. Klamal jsem sebe, klamal jsem ostatní, tebe neoklamu. Prosím, pomož mi. Věřím a děkuji. Otče Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Toto, když řekneš opravdu ze srdce Bohu, tak se něco stane v tvém životě. Stane se něco v tvém životě. Změna. Přijde zázrak do tebe. Jen se nestyď a neboj se. Bůh tě miluje. Ale nenávidí hřích. Neboť ten hřích přibyl právě Pána Ježíše Krista na kříž. Amen. Můžu taky něco říct? Já mám zítra narození, můžete mě požehnat? 62 let. Chceš poženat? Já ti řeknu jenom takto. Moment, můžete mě poptát všechno nejlepší? Měl bys si volat Bohu, Pánu Šiksmu, tě miluje. Miluje tě. Ale já mám fakt 27. Tak já ti přeju ve jménu Pána Ježíše Krista, aby si volal k Bohu k narozeninám. Děkuji, já ti přeju to samý. Brno, bratře Vašku, Brno. Já tě upřímně. Ze srdce to nejlepší, protože víš, co je to nejlepší, Pán Ježíš Kristus. To nejlepší je Pán Ježíš Kristus. A to ti přeju, aby si poznal. Amen. A nepětu repí. A i Jana. Víštes. Bratře, Pán nás spojil. Pán nás spojil s bratem Tomášem. Chvála Pánu. Věřím, že se to odpovědí. Věřím. Takže jak to bylo rozjímat, já tomu věřím. A dáli Pán budu doma volat Bohu. Chvála Pánu, amen. Pokoj vám, bratři, a milost našeho Pána Ježíše Krista s vámi, kdo slyšeli toto video. Aleluja. Pokoj vám, všem blízkým a vzdáleným. Amen.